který bude, určitě nebude mít snad déle než 15 minut, započnu takovým jako lehkým, trošku kritickým apelem, jo. Máte teďka před sebou projekt jako vytištění jedněch novin, jo. Ten projekt si myslím, že je docela jednoduchý a já tady si dovolím nabídnout svůj darwinistický pohled na tady tu věc. A to je, že prostě pokud nezvládnete udělat jeden projekt jedné mutace pirátských listů, tak se zamyslete, jestli chcete být opravdu zastupiteli a budete muset řešit třeba evropské projekty. Jo. Opravdu za tu krátkou dobu, co vlastně tady tohle co dělám, tak se tady šíří spousta nesmyslů a tak dále. Proto je zapotřebí tento blog. Alfa a omega toho, abyste mohli vůbec vydat noviny, je mít vyplněnou tady tuhle tabulku. Základní přehled v té tabulce je ten, že jeden řádek pro nás je jedna mutace novin. Jo? Název té mutace uvedete, já nevím, všichni už jste tu tabulku předpokládám viděli, nejsem s tím úplně jistý, ale každopádně název mutace naleznete, já to musím tady posunout, naleznete tady ve slovku, který se jmenuje přízračný název mutace, tady zjistíte, kam ty noviny jdou. Pokud chcete si udělat opravdu jedny vlastní noviny pro jedno vlastní město, tak máte jeden řádek a tady je napsané to město. Je spousta míst, kde třeba se více měst skládá do jedné mutace, protože sami zkrátka nemají šanci naplnit 8 stránek. V takovém případě napíšete třeba Karvinsko a tady prostě do poznámek, které města tam jsou. Jo. Není nutný, si myslím já osobně, aby každé město mělo vlastní mutaci, protože je lepší těch 8 stránek těch novin naplnit kvalitním obsahem, než mít 8 stránek novin, kde prostě naplníte reálně 4-3 stránky a zbytek budete prostě lámat nějak jako na sílu, hlavně tam něco napsat, nějaký názor, který prostě bude třeba špatný, kontraproduktivní, bude to ztráta času, peněz, všeho, jo. K té tabulce dál, můžu tě poprosit, abys to ovládal, tu tabulku zpátky dole na úplně. Je tady uvedený jméno člověka, který za konkrétní mutaci zkrátka zodpovídá. Píše se to tady z jednoho prostého důvodu. To je člověk, se kterým komunikuju já a ptám se, jak jste na tom, stíháte, kolik chcete, já nevím, kusů a tak dále. Máte to potvrzený, sedí to a tak dále. Jo? Takže ten člověk, který tady bude napsaný, tak prosím vás, nemůže se zkrátka stát, jako se stává doteď. Že ten člověk mi řekne, no ale já to jenom prostě nějak jako zastřešuju, řeší to reálně někdo jiný. Ne, pokud to řeší jako někdo jiný, tak prosím, přepište to a nemusíte se o to aspoň víceméně starat. Protože jestli nějaká komunikační zhuba, tak je to přeposílání mailu. Opravdu. Když vám přijde 6x přeposlaný mail, vy nevíte, jak máte odepsat, ty informace se ztrácí stejně jako tichou poštou. Když to fakt nefunguje, tak je to k ničemu. No. Já bych vás teda poprosil lidi, kteří tady opravdu jako řeší ty noviny, aby ta tabulka byla vyplněná dobře. Hlavně e-mail a telefon tam musí být. Jo? A pokud jste se z nějakého důvodu rozhodli, že třeba, já nevím, ty noviny nakonec nebudete dělat, celý ten řádek prostě vymažte, jo, ať to nemáme zbytečný chaos. Nebo pokud se rozhodnete, že dva města snoubíte do jedných novin, tak tam napište jednoho člověka. Jo? Nemůže tam být třeba někde napsaný, jako je snad někde u Prahy nebo ještě níž, že tam jsou 4 města a u každého je napsaný 1000 výtisků a potom jsou tam někde v poznámkách napsané, tady tyhle 4 města vlastně dělají jedné noviny. Jo? Tak tam zbytečně zabíráte 4 řádky a dáváte mi tím falešně najevo, že budou vznikat nějaké 4 mutace, když bude vznikat jenom jedna. Jo? To je základní přehled. Pojďme více doprava na sloupec varianta. Varianty jsou více spíš jako přehledové, než že by na tom opravdu záleželo, ale je to dobrý vidět jak pro nás jako ve finále, tak i pro vás. Varianta A, to bylo celostátní vydání novin, v tady tomhle výtisku vůbec nebude. Jo. My pro vás připravujeme, dneska vám podešleme články, které napsali někteří z našich poslanců, včetně křížovky, který pokud budete mít volné místo v těch novinách, a nebo si je budete chtít nějak jako opepřit nějakým známým obličem z televize, tak si můžete ten článek vzít a umístit se do svých novin. Jo, pokud budete mít třeba prázdné místo nebo tak. Ale jinak žádná, ještě jednou to zopakuju, žádná celostátní mutace pirátských listů na tady tyhle ty komunální volby zkrátka není, protože je to zbytečné. V komunálních volbách kandidujete vy, nekandiduje tam Ivan Bartoš, nekandiduje tam Jakub Michálek. Jo. My nebudeme prostě dělat fakt nějaké celostátní poselství, nebudeme vytvářet tady tenhle tisk kvůli tomu, že podívejte se, kolik vás je, jo, to by prostě
zkrátka nešlo, aby jsme se zabývali novinama, do toho ještě kontrolou. Tak pojďme vlastně ještě k těm variacím. Varianta B je jednoduchá. To znamená, že vy třeba v celém kraji, třeba v Moravskoslezském kraji se dohodnou, že 4 stránky si udělají krajské třeba, a potom 4 vnitřní stránky si udělají své vlastní městské. Jmenuje se to varianta B z jednoho prostého důvodu. Varianta B šetří peníze. V tiskárně to funguje tak, že oni najednou zjistí, že ve variantě B mají třeba dohromady 70 000 výtisků, tak 70 000krát vytisknou stranu 1, 2, 7, 8, která je stejná pro ten kraj, a potom, já nevím, 10 000krát, 15 000krát a tak dále, vytisknou jenom tu prostřední dvou stranou, která se tam mění. Proto se tomu říká varianta B a je to na vaší domluvě těch městských sdružení s krajským sdružením, jestli to tak budete dělat nebo ne. Varianta C je, že budete mít kompletně vlastní noviny. Jo? Neznamená to nutně, že budete mít od stránky 1 až 8 vlastní obsah. Znamená to zejména to, že prostě ty články budete mít postavené jinak, než je třeba v té variantě B. I když tam budete mít reálně úplně stejné články, tak zkrátka nechcete mít na titulní straně slovo, já nevím, předsedy krajského sdružení, ale chcete tam mít slovo vlastního lídra, to už se jako neslučuje s tou variantou B, takže je to automaticky varianta C. A varianta D, to jsem tam neumístil já, to udělal někdo za mě, jo, nevím, proč to jako se stalo, ale jako dokážu na to přistoupit, tak to je ta vize pražská, kde pokud vím, tak Míra Beránek slíbil, že budou nějaké ty 4 stránky celopražského vydání a potom 4 stránky funkční nějaký obsah od jednotlivých městských částí. V podstatě je to úplně to stejné jako varianta B, ale prostě Praha potřebuje mít vlastní variantu, tak budiš. OK. Co se týče počet kusů v tisících, tohle je strašně důležitá informace pro to, abyste si zjistili, jak si to vlastně zaplatíte, ty noviny. Jo. Systém financování tady tohle z toho tisku je postaven na tom, že republikový výbor nám v těchto momentech, pokud vím, schvaluje 400 000 korun na to, aby jsme my mohli podpořit nějak ten tisk. Jo. Když mi teďka šali zapneš ten Redmine, to je myslím, že ta druhá na to nahoře, tak tady se jdem trošku dolů, je tady popsaný celý ten celé to, jak to vlastně probíhalo, a tady máte, kolik který kraj dostane přibližně dotaci od mediálního odboru. Jo, to jsou peníze, které jdou do celého kraje, a třeba pokud máte kraj, jako je Zlín, kde bude jenom jedna mutace, tak oni se mají strašně dobře, protože dostanou od nás 22 360 korun na jedny noviny. To znamená, že ta dotace jim v pohodě může zaplatit úplně celé noviny, včetně dopravy a tak dále. Ale samozřejmě jsou regiony, jako je například Praha, kde je těch mutací strašně spoustu, těch peněz jako relativně málo. Takže těch 48 tisíc nebo kolik se prostě rozdělí na ty noviny a zbytek si budete muset doplácet sami. Jo. Když teďka klikneme, vrátíš se do toho mailu, do mailu, co jsem ti posílal, a dáš ceny. Tak, my jsme včera vysoutěžili vlastní tiskárnu, která nám bude dělat tohle vydání. Je to stejně jako v předchozím vydání tiskárna Vltava Labe Media, a když si jdeme ještě trošku níž a najdeme si její ceny, to je mafra, to nic. Nic, ještě dál. Tak, tady máte přibližné odhady, nebo to jsou přesně vykalkulované ceny toho, kolik bude stát jeden výtisk novin bez DPH. Jo. Vrátíme-li se zpátky na tu tabulku, nahoře. Jo. Tak tady vidíme, že si například, já nevím, Moravskoslezský kraj, mutace Karvinsko si tady dala na ty počty výtisků. Tam si tam dali třeba 10 000 kusů. Jo. Podívám se zpátky na fórum. Tak, vím, že 10 000 kusů mě bude stát 10 000krát tato cena. Plus na to máme nějakou dotaci, tak si vypočítám asi zhruba, kolik budu třeba potřebovat schválit u PKS na to, aby nám jako dodali na ty noviny. Plus ještě tam bude doprava a tak dále. Jo. Celý financování probíhá teda tak, abych to jako shrnul nějak, že vy od nás dostanete peníze, ty peníze si nějak rozdělíte, vyplníte tu tabulku, my budeme vědět, kolik za vás máme dát jako požadavek do té tiskárny, zároveň s tím jim pošleme ty tiskové podklady, které vy nám doručíte.
Oni to vytisknou, dopraví vám to, pošlou nám fakturu, my tu fakturu vezmeme a dáme ji tomu zodpovědnému člověku z té tabulky, aby ji prostě proplatilo. Mediální odbor za vás neplatí noviny. Mediální odbor vám přispívá na ty noviny. Jo, je to velice důležité, abyste to věděli. Jde to z rozpočtu na komunální volby. Je to bez ohledu na tu variantu, samozřejmě, když jsem hovořil třeba o té variantě B, jo, tak tam se ta cena bude trošku upravovat, protože samozřejmě, když ta tiskárna jako bude dělat, já nevím, 10 000 kusů jako stránky 1, 2, 7, 8, která se reálně půjde do 4 mutací, jo, tak budou dělat vlastně tady tenhle ten náklad cenou děleno dvěma, že jo, protože nebudou dělat 8 stran, ale dvě. Plus k tomu nějaký vlastně bude lehký příplatek za 4 strany vlastně té varianty C. Jo, to znamená, že třeba ve finále ty noviny vlastně se můžou pohybovat kolem tady téhle ceny za kus u té varianty B. Jo, při takovém nákladu. Jako reálné. Mně jde o to, že předpokládám, že Praha bude hodně ta varianta B právě, že tam bude hodně těch... Varianta D. Že tam bude hodně těch... nebo většina, že těch sdružení využije tu možnost mít tam krajský a dát si tam vklad, takže asi pojedeme všichni tohle, takže by tam mohla být dobrá úspora. Ano, to já velice jako doporučuji opravdu buď ty noviny skládat do sebe jako více městských částí, více měst do jejich novin, anebo právě dělat tu variantu B, která opravdu šetří peníze. No, no. A to, co jsem tak zachytil, tak většina pražských místních družní takhle jede, že? Aby podpořili jak mám já obecně, varianty C doporučuji obecně spíš jako krajským městům, jo, třeba Olomouci, Brnu, jo, hlavní Praze, vlastně na Magoš a tak dále. Ale opravdu tam v té tabulce, když si potom projedete a tak dále, tak zjistíte, že tam spoustu jako hodně nadšených pirátů, kteří třeba v sobě slavě si chtějí udělat 5000 výtisků vlastních novin úplně, jo. Já teda jsem v sobě slavě nikdy nebyl, nevím, jak je to velké město, ale opravdu jako zírám, že tam našli tolik témat, aby zaplnili úplně celé noviny, jo, ale nic proti ničemu. takže máme počítat spíš s tím, že když ta Praha pojede hodně tu variantu D, ano. Tak že ta cena bude spíš o něco nižší. Dá se s tím... Ale počítejte cca korunu na kus. Já bych se někdo 30 tisíc, orientoval bych se hlavně podle této tabulky, jo. Tam už prostě budete dělat to B. Ještě máte dopravu, jo. No. Ale tam nebude za stolik, zvlášť v Praze ne. Ale doporučuju počítat obecný takový východisko, když to nejsou příliš malý okresky, tak korunu za kus. To by mělo být jako maximum té ceny. Když budete dělat to Bčko, tak ta cena bude o něco málo menší. Akorát o 10% DPH. To DPHčko není dobrý zapomínat stejně jako tu dopravu. Tiskárny jsou dvě, jedné v Praze, jedné v Olomouci. A byť jako se to nezdá, tak i dopravou po Praze teďka posíná stála přes 2000, jo. Takže je to těžší, no, pak je těžké víc, nechaj zaplatit. Jasně, no. Ale zase vám to jako vyloží před barákem, prostě ten jejich servis je docela dobrý, dělejte nějaký externí sky. Jaký je všemu rozdíl mezi tím Bčkem a Dčkem, že někdy ví, že tím tu má Bčko? No fakt v tom jako žádný rozdíl není, prostě jenom někdo, fakt nevím, kdo to byl, kdo to jako reálně upravil v té tabulce, tak tam dal varianta D a je to varianta to stejné jako Bčko, akorát tak prostě... Tak zpátky na B. No asi Cčko můžu čekat na pak zdražení. Jo. Ne, Cčko by právě mělo být tady ta vlastná cena. Cčko je přímo tohle a Bčko je o něco méně než tohle. Jo, rozumím si, ano. No, prosím, tak tohle je počet stran 4 nebo 8? 8. To jsou celý noviny, kompletně jako vytisk novin. Tak, zpátky na tabulku. Tak, jdeme dál. Co se týče sazby. My jsme teďka v situaci, kdy nás čeká opravdu jako spousta mutací. Mediální odbor disponuje pouze jedním externistou, kterého využíváme primárně na to, aby když vy nám pošlete ty svoje výtvory, tak aby se na to podíval, je to teda holka, jo, jmenuje se Jarmila Paláta, aby se na to podívala a zjistila, jestli opravdu to do té tiskárny může jít. Jo. Prosím vás tu Jarmilu Palátu, říká se jí Bell, nevyužívejte, pokud budete mít možnost využít někoho jiného. Jo? Nejedná se tady na tu sazbu samotnou. Ona konzultaci vždycky vám bude schopná dát, od toho ona tady je. Ale prosím vás, nežádejte po ní, aby vám vysázela celé noviny, protože potom nebude mít čas na tu práci, co jako reálně má dělat. Jo? Sazí se v programu, který se jmenuje InDesign.
Pokud ho, já nevím, sází tady někdo? Nikdo tady nesází, nikdo tady sází. Výborně, jo. Máte design instalovaný? Takže nemám výborně. Ne, dá se udělat Excribus, ale... Tam ten převod je potom nějaký, že se to jako, že to je nějaký bordel. Pokud to někdo umí, reálně umí udělat ve Scribusu, tak pokud se spojí s Jarnou Palatou, která mu řekne požadavky tiskárny a on to dokáže všechno exportovat, tak v pohodě, není problém. Ale výrazně vám nedoporučuju dělat to tak, že, jako, že to prostě člověk si stáhne Scribus, Linuxák, vysází noviny a pošle to Bell a pak se ukáže, co tam všechno jako nejde. Nakonec to skončí tak, že ona bude sázet to samý znova u designu, protože to bude méně práce a méně času, než to nějak opravovat. Jsou free verze i designu na to ke stažení? Prosím, free verze? Myslím, že ne. A tak dá se to už, ale to nebude. Ano, pořád jsme Piráti, samozřejmě... Piráti, to jde asi měli dva týdne zdarma. No, tak na ten týden by, jako, týden by měl na sazbu jedné mutace bohatě stačit, si myslím. Úplně bohatě. Jako z hlediska prostě i úspory prostředku, já velmi doporučuji si na to prostě najmout někoho, kdo to umí. A ve chvíli, kdy dostane tu InDesignovou šablonu, kterou máme k dispozici, tak prostě podle mě se to musí vejít třeba do 5000 ta sazba nebo něco takového. Jako je reálný, někde tady okolo této částky se pohybuje příznivec, co třeba udělá lacinějíc nebo zadarmo, nějaký extra profit to udělá pokud zdráž, ale někde cca tisícovku na stránku a míním by měly ty noviny se pohybovat ve chvíli, kdy, no. Jinak co se, já co se, no tak Je to jako daleko většinou i efektivnější mít profesionálního sazeče, co to udělá. Samozřejmě, jestli to jste schopni udělat dobrovolnicky, jo, Scribus proč ne, ale ať to fakt dělá někdo, kdo se v tom vyzná, jinak hrozí. Opakovaně jsme měli velký problémy poslat správně data do tiskárny a nakonec ty náklady stály víc, než kolik by to stálo, jako kdyby jsme si na to najali grafik. Co se týče sázení v InDesignu a poplatku vlastně za tu licenci a tak dále, tak teďka už je asi docela, si myslím, pozdě, ale do budoucna je podle mě dobrá jako investice si ten InDesign jako koupit a zkoušet se v tom naučit jako opravdu dělat dobře. Protože za prvé, jestli u těch Pirátů prostě budete... Já ne, prosím tě, nejsme grafický studio, prostě grafiku mají a grafici. A každý grafik má dneska reálně InDesign nebo umí prostě sázet v něčem, v čem to vysází. Já jsem chtěl jenom říct, že to investice sama do sebe, že to doporučuji, to všechno. Ano. Je to takové kousavé, ale takovéhle věcí, co bych potřeboval, nebo co by se vidělo u mě, mám už asi 60. Jako, jestli se chce někdo naučit něco, tak jak si stáhne Scribus, má to zadarmo, k tomu se naučí, ty zásady jsou tam stejný a v pohodě, ale prostě lepší je na grafiku z grafika. To by bylo v té sazbě. Další věc je... Můžu ještě k té sazbě. Když už se o tom bavíte, že by možná nebylo od věci mít někde seznam grafiků, kteří jsou uvěřený, že pro Piráty už něco dělali a že ta práce za něco stojí. Rozhodně, to si poznamenám. Jo, protože pak takhle teď, teď třeba hledám někoho na trička a docela jsem tady objekt 10 lidí, než jsem se dostal k nejnutý Jarnoli Palaty, že tyhle věci dělá a že když jí to připravíme, tak nám na to mrkne. Navíc zase budu přetěžovat, že jo? Takže no, jako, jo, kdybych někde mohl šáhnout. Je to dobrá poznámka. Prostě řekl Koromina seznam, podívej se na tyhle lidi a některýho z nich si urvy, tak je to prostě mi ušetří hromadu času. Rozhodně, to s tím souhlasím, to zpracujeme. To je fakt dobrý nápad. Já jsem takový lidi jenom slyšel, ale někde mám určitě s těmi lidmi. No jasně, no, jsem to Emočko nebo Praha, ale... Emočko má seznam. Já jsem slyšel e-mail, ale to fakt nenajdu. Já potřebuji říct kodo, hele, potřebuji seznam a potřebuji dostat zpátky odkaz. Ne, že budu lovit po e-maili, že to možná někdy šlo a pak zjistím, že to bylo na něco úplně jinýho. Existuje několik grafiků, se kterými máme rámcovky, co dělají za hodinovku. Bell je jedna z nich, tam má asi 300 na hodinu. Vašek Urbán z Jižních Čech je nejhlavnější, ten má 200 za hodinu. A pak máme jednoho za litr na hodinu, respektive na 1200 z daní. Hackers, co nám dělali vizuál, co dělají ty, co dělá třeba ty šablony a takhle. Ale jinak moc není. OK, jdeme dávat ty poště.
Já to zmíním strašně často a zmíním to znovu. Využívat Českou poštu na distribuci pirátských listů samozřejmě jde. Jde to. Stojí to zhruba 52 halířů za jeden roznešený kus, což vám jako zdubluje tu cenu těch novin, to je za prvé. Za druhé, brigádníci od České pošty jsou strašně nespolehliví lidi, kteří prostě si odmakají část té práce, dokud je to baví, a když je to začne srát, tak tu chvíli ty noviny jako končí v kontejneru, že dobře. Jo, jinak je prostě někde rozhodí, strašně debilně, když to někde leží. A další věc je to, že my rozdáváme nějak jako politicky motivovaný text. Ne každý je na to úplně zvědavý a hodněkrát narazíte na schránce třeba na hlášku prosím nevhazovat letáky. Jo. Podle technických specifikací České pošty naše noviny nejsou žádná reklama. Údajně ne. Je to informační jakoby nějaký dokument a ze zákona na to politické strany mají jako právo informovat občany o svých aktivitě a tak dále. Takže ti brigádníci to tam strčí, když je tam napsáno nevhazovat reklamu. Já doporučuji prostě, pokud se na tu poštu vykašlete a budete to dělat sami, tak to tam neházejte, protože ti lidi o to pravděpodobně jako nestojí. A potom si to ještě vyfotí třeba na telefon, dají to na síť a podívejte se, co ti piráti něco otravní a tak dále. Ano. Osvědčilo se, pokud je takový ten box s těma schránkama, tam položit třeba 3-5 kusů a pravidelně doplňovat, a potom někam dát třeba na nástěnku, na hřeb, na špendy. Když o tom mluvím, co jsem koukal, tak aspoň teda na Pankráci to také, už jsem si toho všimnul hodně, že si teď ty společenství vlastníků tam začíná dávat nějaký rošt nebo nějaký místo přímo na ty letáky určený. A do toho stranu se to dá dát a pak já to třeba dávám u nás takhle krásně to ve větši, titulní strany, to moc hezký, nikoho neutravuji. U nás to funguje trošku jinak, tam se dávají lidi do vchodu krabici, kam dávají ty nepoužitý letáky. A pokud už má někdo na stránce nalepený, že nemá zájem o reklamu, a někdo jiný jako pochybuje, že všichni se vemou ty noviny, tak to tam stejně dá a on by o to měl zájem, tak si je veme z té krabice, jo. Takže i takhle to fungovalo. Ta pointa je hlavně v tom, že prostě pokud to tam někdo má, zbytečně to tam netlačte. Do ostatních to klidně dávejte, ale tam zbytečně ne. A pozor na to, protože ta pošta to bude dělat. Ona to tam prostě strčí a potom vy z toho můžete mít nějaký jako negativní PR. A pokud byste si teda i přes tady tyhle všechny rizika přáli využít tu poštu, tak to jde prosím vás přeze mě. Jo? Existuje paní obchodní ředitelka České pošty, která se jmenuje Kamila Žákovská. Já jsem s ní podepsal za pirátskou stranu rámcovou smlouvu, takže to máme opravdu za ten 50, což je jako výjimečně levné, obecně to jako stojí o hodně víc peněz. A takže prosím vás nikdo nekontaktujte. Pokud by někdo z vás zadal do toho sloupečku pošta ano, tak já už vám zavolám a domluvím se s váma, protože to je jako hodně těžké vypočítat, kolik oni těch novin vůbec tímto způsobem můžou redistribuovat a tak dále a tak dále. Tam ano? Sazba ano, neznamená co ano, jestliže... Ano je, sázíme si sami, pokud Šárko najedeš na to sazba, tak tady by se nám měla objevit, tak vám pověda. Já se teďka to vyjít, ano. Ano znamená, děláte si sazbu ne, nepožadujete sazbu po MO. Tady vidíte, okay. Že prostě, kdybyste si projeli potom celou tu tabulku, je tam strašně spoustukrát napsáno ne, jo? Takhle to vlastně nemůže fungovat. My jako rádi uděláme sazbu těm krajským městům třeba a tak dále, kde to fakt jako hodně stojí na tom, aby ty noviny byly strašně nádherné, ale nemůžeme to dělat každému, takže si na to prosím vás nezvykejte a snažte si tu sazbu udělat ideálně nějak sami nebo přes nějakého dalšího spolupracovníka. Tak, potom tam máme sloupeček termín dodání. V tom sloupečku uvedete datum, kdy ty noviny chcete, aby vám přišly prostě nějak vám domů, abyste se mohli rozebrat a začít rozdávat. Jo? Nebudou to tam vyplňovat ti, kteří chtějí poštu, protože to může to individuálně, ona ta pošta začne rozdávat, až má čas rozdávat, až najme ty brigádníky a tak dále. Všichni z nějakého důvodu dávají 3.9. Nevím, proč se tady ten trend objevil, ale proč ne. Do tisku to zkrátka půjde, velice důležitá informace. Tištěné pirátské listy odcházejí do tisku 18. srpna. O tom se budeme ještě bavit za chviličku, až přijdeme k metodice a k harmonogramu. Tak, název mutace je jasný, poznámky jsou jasné, tam do poznámek prostě napište cokoliv, co si myslíte, že bychom jako měli vědět. Tak, má někdo nějaký dotazy k tabulce ještě? Jasně. No.
Já bych se chtěl zeptat, to znamená, to teď si řekl, že 18. srpna, to znamená, že všechno to musíme odevzdat v rámci tady tohoto 18. srpna. 18. srpna to jde do tisku. Já vím, a my, když se třeba na Praze 1 rozhodneme, že až 20. srpna, tak to jako nejde, to už my nejsme zahrnutí v těch cenové rámci. Deadline je do 30. Do 30. se mají teďka odevzdat texty v PDF-ku centrálnímu EPO, což jsme my, aby jsme si na to mohli podívat, prohlédnout si to, zjistit, jestli tam je nebo není nějaký nesmysl a poslat to zpátky k přepracování. Tebe koordinuje, předpokládám, Davide, Míra Beránek, ne? Co? Míra Beránek vás koordinuje na Praze? Těžké nepirátské listy, nebo od koho máš informaci, že by to mělo jít až 20. Od nikoho právě. My jsme si vydali ty první, že? Tak jsme si mysleli, že si pojedeme samostatně i ty druhý. Jo, tak jestli si vydáváte úplně sami ty listy, no. Jo, jestli vůbec nejste v té tabulce, no tak potom je všechno v pořádku, potom je úplně všechno v pohodě. Tohle to se týká prostě lidí, kterým my jsme vyjednali cenu, my to za ně budeme poslat do tisku, zařízení kusku. Samozřejmě jako solo kapři, jako vy, jsou super, protože u nás je to jako méně práce, ale je i v tom jedno riziko. Pamatujte, že ať už vydáváte ty noviny úplně kdekoliv, jo, tak my jsme teďka podle jako průzkumu druhá nebo třetí nejsilnější strana v poslanecké sněmovně a ti novináři nás zkrátka mají zájem. Jo. Pamatujte na parlamentní volby loni, jo, kde někde prostě nějaký kandidát z Brna, nebudu říkat jeho jméno, možná jste se zaregistrovali, začal někde říkat, a možná to bylo ještě vytrženo z kontextu, že by chtěl vystoupit z NATO a z Evropské unie. Najednou z toho byly titulky, Piráti chtějí vystoupit z NATO. Jo, a bum, prostě procenta šly úplně ze dne na den, jak na akciovém trhu, prostě dolů. Jo. Takže vždycky, když někde něco vydáváte, proto je tam ten termín na to, aby my jsme to dostali zavčas od vás ty noviny, aby jsme se na ně podívali tím odborným okem, jo, a zjistili, jestli tam náhodou není někde jako nějaká mina. Od nás nebudete dostávat zpětné reakce typu hele, tohle je nuda, jo, nebo tady v tom neříkáte nic. My se na to opravdu podíváme a vydáme, a doufám, že se to tam neobjeví, prostě z těch textů takové, já nevím, že popíráte holokaust a takové věci. Jo, to jsou věci, které my z toho jako budeme luftovat ven a tak dále. My teda nepopíráme holokaust nic takového, ale ve všech městech v Ústeckém kraji jsem se zelený má. A ty chci zakázat hazard, tak ti nám dáme nový článek. To už je na vás, Adame, jak si to tam můžeme. Já nevím, jak mám přesně stanovit svůj hazardu. Ale třeba v Soběslavi ten hazard chtějí jako tvrdě potírat a potom tady máš lidi jako je Roman Kučera, který sám jako vlastní automaty, že jo, je to velký liberál a to chvíli jako je chtěl zase na každém rohu, jo. To je vyloženě o tom, jak vy stanovíte linku pro tu komunální kampaň, jo, a jak se dohodnete se zelenýma. Tak, máš teda někdo nějaký, ano? Já jsem tady zástupce Středočeského kraje, já se chci zeptat, jestli se k vám dostala informace ta, že my ty pirátské listy máme tak, že zvenku ten dvojlist jeden máme komunální a vnitřek středočeský. Klidně, to je jako na vás, ale tohle to spadá do kategorie C tím pádem. Jo, tak to tam někde asi je, ale asi jaké je tvé ctěné jméno? Jirka Sník. Tak si to jako můžeme rovnou najít. A nebo víš co, až já dokončím ten blog, tak to spolu vyšíme, jo, ať to teďka... Dobrý, tak v tabulce by to bylo teda všechno. Už to nebude moc dlouho trvat, slibu. Měl tady 15 minut. Já tady nikoho nedržím, můžete jít domů. Poslední věc je teda metodika, kterou doufám, že jste opravdu všichni viděli. Protože je v ní vlastně zpracováno úplně všechno, co potřebujete vědět k tomu, abyste ty noviny mohli vydat. Teď nás, já to nebudu celé projíždět, protože by to bylo strašně na dlouho, ještě s tím mým výkladem, ale kliknu tady na nejstěžnější věc a to je harmonogram příprav. Jo, ono mi to v tom náhledu nechce hypertextově prokliknout. V pohodě. Tak. Začínali jsme přípravnou fázi, která už je jako teda úspěšně za náma, jo. Teďka jsme v praktické fázi, která končí 31. července, kdy výsledkem by mělo být to, že směrem od regionální vedoucí projektu, to je to jméno, které bylo uvedené v té tabulce, jo, to je ten člověk, který za to zodpovídá, tak ten nám na mediální odbor, konkrétně mě, zasílá PDF-ko vysázených hotových novin. Jo. To končí teda 31. července, teďka když jdeme trošku dolů na tu kontrolní fázi, tak mediální odbor má 10 dní na to, aby projel všechny mutace z celé republiky, které nám zašlete do toho 31. Projelo je
vrátili ty bullshity, pokud nějaký budou, a jestli nebudou, tak řekli OK, a je případně dalších 8 dnů do procesní fáze, do 18. srpna, kdy to jde do tisku. Takže v těch následujících 10 dnech se můžou řešit, teda 8 dnech, se můžou řešit nějaké jako věci, jako hele, tady se nám nelíbila fotka, pojďme ji změnit, jo? Nebo já nevím, pojďme vyměnit barvu a tak dále. Na takové ty drobné úpravy bude čas, pokud to stihnete do toho 31. odevzdat, tak na to bude čas, jo? Ale je důležité, aby my jsme měli opravdu těch 10 dnů na to vás všichni zkontrolovat, bude to velice náročné. Tak 18. srpna tedy posíláme noviny do tisku, ty noviny vám přijdou, budeme se snažit, aby vám přišli do toho termínu dodání, který byste si udali v té tabulce. No a distribuční fáze začíná od chvíle, kdy vám to přijde domů a končí 5. 6. října, co jsou komunální volby. Jo. Samozřejmě bude dobrý, když si to dokážete redistribuovat co nejdřív, abyste potom měli jako spoustu času na jako jiné věci, ale samozřejmě ty noviny se vám hodí a i, já nevím, 2 dny před volbama, jo, kdy bude hodně nerozhodnutých voličů třeba, jo, ale zkrátka do tady toho termínu si to musíte nějak rozdat. Já bych se vrátil ještě úplně na vrch, kde byla nějaká ta hierarchie toho projektu, ještě víc. Tak, ano, strukturalizace projektu, jo. Vedoucího Mikuláše znáte, ten vlastně dělá hlavně supervizi toho hotového obsahu. Je to jeden z těch lidí, který dostanou do ruky ty vaše noviny a zhodnotí, jestli tam není nic, co by mohlo poškodit stranu jako celek. On vlastně tady tomu týmu těch rozhodovačů jakoby velí, dělá to celý mediální odbor, je tam na to připravených asi 5 lidí. To doplním, no, asi nejde, se my čekáme primárně nějaký velký průšvihy, ale chtěli jsme vám i pomoct s titulkama těch článků, které jsou často důležitý a dej se hodně vylepšit, když na to koukne někdo, kdo má větší editorskou zkušenost, tak jsme vám chtěli už tak navrhnout nějaký opravy těch titulků a čeknout, že tam není něco, co je prostě potenciálně průšvihový, nebo že to třeba nedomyslíte. Stalo se nám, že někdo dal článek do volebních novin, Martin Jiránek konkrétně, náš poslanec za Hradecký kraj. A pak tomu šel k soudu, protože ho zažaloval starosta za to. Což není nutně špatná věc, ale dost často je dobrý vědět, jestli o to stojíte nebo ne. A takže když jsou nějaké články občas ostrý, tak je dobrý jako být si toho vědomý, že to tak může skončit a jestli ten autor skutečně jako chce k tomu soudu jít. Já už jsem párkrát byl u soudu za články, co jsem napsal. Takže vím, jaký to je. Jsem schopný konzultovat, ale je dobrý, jako, je dobrý, aby to bylo vědomí rozhodnutí a ne prostě, že tam člověk ještě udělá nějakou faktickou chybu a prohraje. Já budu taky teda hodnotit ty vaše výtvory a potom přeze mě jdou teda do tisku vaše noviny, potom jdou směrem z tisku přeze mě noviny zpátky k vám. A potom mi tiskárna hodí fakturu, kterou taky pošlu vám a ještě řeším tu poštu. Potom je tady ta technická podpora, to je Bell, s ním můžete teda konzultovat své sázení, případně ona vám může s něčím jako lehce pomoct, poradit, od toho tady je. Šablony a takové věci posíláme těmi newslettery, je to uložené na Google Drive, ona je vám to taky schopná poslat, stejně jako jsem já schopný poslat, ale obracejte se na nás s tady těmito, dle mého skromného názoru, triviálními problémy, až ve chvíli, kdy to 100% nenajdete prostě nikde, žádné mailu a tak dále, jo? Že si pak dáte tu práci a budete to hledat a teprve až potom řeknete, hele, já jsem to fakt nenašel, potřebuji pomoct. Jo? Regionální vedoucí projektu je člověk, který je napsaný v té tabulce, je to člověk, se kterým já komunikuju o tom, jestli to všechno dáváte a tak dále. Autoři, korektoři, sázači, editoři, to jste všechno vy, kteří se jakýmkoliv způsobem prostě podílíte na té práci. Jo? Úplně nejlepší je, že když já nevím, nebudete chtět napsat článek nebo si něčím nebudete jistě a tak dále, tak to řeknete tomu člověku z toho, jakoby, když to řeknu korporátně středního managementu, to je ten člověk z té tabulky, který to bude řešit se mnou. Jo? Ale já nemůžu opravdu není v mých silách s každým jednotlivým autorem z celé republiky řešit něco, že jim něco nejde a tak dále, protože já si opravdu ani nepamatuju všechny jména a tak dále. Jo. Takže to bylo jenom k tomu a pokud
zkusím, jestli jsem šel jednoduchý zpátky na ten mail, jestli jsme něco nevynechali. Ceny, metodika, tabulka, všechno v pohodě, dobrý. Já si myslím, že jsme probrali všechno. Máš tu někdo nějaký dotaz k tomu tématu? Jenom na závěr, až skončíme, že by se pojeli, jestli jsme tam uvedení, jestli to tam všechno určitě, stejí. Určitě, tak se to tady jenom ustavíš, jo. Ve chvíli, kdy si tisk platíme sami a sázení dělám já, tak není potřeba, že jsme se pomysleli. No, to záleží, jestli chcete, abychom za vás řešili ten tisk, že jo? Protože pokud si vy budete řešit ten tisk sami, tak nebudete mít tu vyjednanou cenu, co my jsme jako vyjednali, aby soutěžili. A vy jste vyjednali nějakou... Rámcovou cenu, ano. Která, o ní už jsme hovořili, je zveřejněná na tom pirátském fóru. Protože někdy by si zavolal do Vltava Pepresu, že chceš vytisknout 5000 novin, tak ti neřeknou, že to bude stát 2 koruny za kus. No, my tam máme právě člověka, který nám minulý tisku jsme dělali ještě teď jako noviny, předvolební právě jako před dvěma měsícema celýma, tak tam by jednal taky do mému cenu, takže já... Co to je za kraj? 13. Jo, právě 13. A byl senátor nějaký? Co? To byl nějaký senátor, nebo co jste dělali? Ne, to byl od nás ředitel a já nevím, kolik to bylo, takže asi se kouknu, kolik to bylo. Ale zjistěte, kolik to bylo, protože vím, že Olomoučáci řekli, že jsou nejlepší na světě a udělali si to sami a pak to tiskli o 25% dráž, než jsme to tiskli centrálně, jo, takže... My jsme ty ceny dostali kvůli tomu, že to je jako velká sleva, protože my budeme jako tisknout víc než 700 000 výtisku novin, že jako strašná spousta. Ale kdy, když ty budeš potřeba přesně vědět, kolik se objednáme výtisku za kraj? Ale to je, já to budu posílat do té tiskárny toho 18. což znamená, že budu do ten den budu podepisovat a odesílat zakázkové listy. Jo, takže do té doby, to musíte mít rozmyšlený. A důležitý je, aby, jako mi je to docela jedno, kolik to budete tisknout, ale je důležitý u vás, abyste věděli, že to dáte peněžně. Jo, mělo by to být schválený před tím, než to dám potvrdí, že můžu tisknout. Přesně. Tak ještě někdo něco? Nějaký dotaz? Pokud ne, tak já vám děkuju a teda jednotlivci, kteří by se chtěli projet se mnou tu tabulku, jsou z ničeho zmatení nebo tak, tak jsem tady na vás ready.